Jsem to rozkuchal. Lamela je opalená jak svině. Korky v tom moc nedrží, to já nevím, jestli je normální nebo ne. To se to celý vykla. Těsně nějaký volnej. Si vytáhne, nebo jestli to normální, čert ví. To je asi jasný, že se máme pletu, jak je tam uchycený. Tohle to normálně drží. Se taky, že nějaká tohle, se nějak neví, jestli casnuje. No. Taky nějaký takový chytrálný, ale zase to drží tady pak, to bude normální. No, já nevím, jestli tam rozebírat.